Na začátku listopadu se naposledy v letošním roce třinecké ženy představily v rámci 6. kola 2. florbalové ligy v domácím prostředí Haly Stars. V prvním utkání, ze kterého jsou naše záběry, hostili nepříjemný Rožnov. Ve druhém se utkali s Kopřivnicí. V loňském soutěžním ročníku ženy FBC Steel Třinec poprvé okusili 2. florbalovou ligu. Jako nováček soutěže to neměli jednoduché a hlavně sbírali zkušenosti. Konečné 6. místo 7členné tabulky odpovídalo možnostem týmu. V letošním roce do 2. ligy nastoupili v nových dresech znovu. Do týmu přišly nové hráčky. Tehdejšího kouče Tomáše Žvaka doplnil na trenérskou dvojici kolega Jiří Kajfoš. Navíc ženy Třince nastoupily do soutěže s novými ambicemi, už ne jako ustrašený nováček. Od nás letos se nic nečekalo, oni jsme skončili někde ve spodní části tabulky, ale myslím si, že kádr na to máme. Máme dobré holky, talentované, 2 juniorské reprezentantky, co byly na výběru, takže očekávání tam možná budou. Ale jak říkám, zase to není, že bychom za každou cenu chtěli postoupit už letos. Je to spíš takové, aby ten tým se trošku stabilizoval, doplnil se mladšíma hráčkama, brankářkama po případě, protože máme v podstatě na této pozici takovou jenom jednu stálici, takže trošku stabilizovat ten kádr a příští sezonu už bychom to chtěli trošku více rozjet na vyšší úrovni. Po 5 odehraných kolech měly třinecké ženy na svém kontě 2 vítězství a 2 porážky. S 6 body jim patřilo 5. místo v 8členné tabulce. Letní příprava byla důkladnější než loni. Holky chodily tak podle možností a jednak už hrajou taky delší dobu, takže víc od toho čekat a byly doplněny nějakýma hráčkama, co ještě letos třeba nehrajou, ale konkurence je, takže na tréninky chodí v dobrém počtu. S výhledem k 6. kolu, ve kterém hostili dosud neporažený Rožnov pod Radhoštěm, si 2 dny před zápasem zajeli na přípravné utkání s prvoligovým týmem z Ostravy. Mistrovské utkání s rožnovskými ženami vydařené nebylo. V domácím prostředí ženy Třince nenašly střeleckou formu proti vedoucímu celku 2. ligy divize 7 a Rožnovankám podlehli 0-3. Nejvíc povedený zápas byl, řekl bych, asi v pátek. Teďka jsme hráli přátelské utkání s FBC Remedicum Ostrava, což je prvoligový tým, který loni hrál extraligu. No a holky se dokázaly na ně vyhecovat a hráli vydařený zápas. Výsledek skončil 4-3 pro Remedicum, ale mohlo to dopadnout úplně jinak, byly tam nějaké tyčky a náhodné góly Remedica, takže ten byl asi tak nejvydařenější. Dneska ta první třetina tak tomu trošku odpovídala, hráli podobně, potom byla vidět ta nervozita trošku, že hrajou na domácí půdě, takže diváci tady jsou známí, tak to se na nich trošku odrazilo, ale myslím si, že to byl dobrý zápas i tento 3-0 s prvním týmem, který ještě neprohrál, si myslím, že dobrý výsledek. Ani ve druhém utkání 6. kola se výsledkově třineckým hráčkám nedařilo, když podlehli Kopřivnici 1-3. Aktuálně patří Třinci 6. místo, ale to by se mohlo záhy změnit. Soutěže na začátku a FBC Steel Třinec čekají další soupeři. Na pořadu je 7. kolo hrané v Havířově, ve kterém se třinecké hráčky utkají s Frýdkem Místkem, kterému budou vracet těsnou porážku 0-1 a Havířov, se kterým v prvním kole zvítězili. Čekali jsme, že možná budeme více v té horní části tabulky, ale nemyslím si, že zase bychom nějak extra nebyli spokojeni. Zápasy, které jsme chtěli vyhrát, jsme vyhráli, nebo jsme aspoň nějaké body tam urvali a myslím si, že zatím je to dobré a budeme chtít potrápit ty silnější soupeřky a příští sezonu už bychom pomyšleli na úplně ty nejvyšší patra.